Určitě, vinily budou taky. Ty vlastně děláme, začali jsme to dělat v roce 2009, když jsme vlastně se osamostatnili, mohli jsme už jako odejít od Sony, kde jsme tenkrát tam skončila smlouva. A to třeba se ukázalo jako hrozně dobrý nápad, kdy, kdy vlastně Peters, náš bobeník, tenkrát říkal, pojďme udělat vinil v roce 2009, kdy vlastně vinily vydávala vlastně jenom fakt alternativní česká scéna tady v naší zemi. Jo. Jinde třeba ještě vycházeli, ale tady to bylo úplně jako mimo. Hmm. A vydá, jako jsme vlastně o, nevím, 8-9 let dál a, a jako vinily se vrátili do hry, že jo. Takže, takže jako se to vyplatí, jako i když něco třeba vypadá, že, že to je mrtvý, tak jako ta energie vymyslet něco, vyrobit něco, co třeba si říká, že to je blbost, tak, tak Určitě vinyl zase uděláme. Už asi ne, akorát to bude asi lehce potom. Děláme klip ještě na jednu písničku, takže to potom vypustíme. Možná ještě se teďka řešíme, že by se začal dělat ještě další, ale, ale um, už nic jako předem, prostě, prostě přijde ta deska, no. Chtěli bychom toho hrát všechno. Jako to by byl můj cíl, bylo by to super, protože u té minulý desky to bylo právě hrozně blbý to byla doba, kdy vlastně od nás odešel basák, nahrál s náma desku a odešel. A my jsme pak měli záskok a bylo to hrozně jako těžký to všechno naučit, takže on se naučil třeba z té desky jenom 5-6 věcí a potom mi nějak se vrátil, ale byly festivaly, tam se to taky nehrálo, že jo, všechno. A už prostě nebyla v kapele síla na to některé ty písničky třeba ani nezazněli nikdy na, na koncertě, jo. třeba tři, čtyři se prostě v životě nehráli, tak tady bychom byli rádi, kdyby, myslím si, že tam bude, my máme jako ještě, to vybíráme, protože jsme nahráli 14 věcí, myslím, že na desce bude tak 12, a chtěli bychom z toho hrát co nejvíc, jako 80-90%, když je to strašně těžký samozřejmě, jo, protože jako kapela máme třeba 100 songů a na koncertě prostě i zahraješ 30, jo, maximálně 25, takže celou novou desku tam dávat je jako takový trošku odvážný, ale fakt tentokrát jsme si řekli, že je to tak, se nám líbí, jak to drží pohromadě, že by to bylo fajn jako aspoň jednou to dát takhle na, na jaře a pak třeba na podzim v co, co nejvíc těch písniček a potom prostě, který budou nejlepší, tak vydržej. No. To jo, to si myslím, že to třeba bude půl na půl, že tam to hmm. zase, když je to hodina, tak to přizpůsobíme samozřejmě. A je to takový, na druhou stranu samozřejmě, je to hrozně jednoduchý tam nasolit ty nejznámější věci, hmm. ale když to vydržíš a hraješ to, tak prostě ty písničky dostaneš mezi lidi, jo, což u, na, naší, u naší party je to alfa omega, Jistě. protože v rádích nás moc nehrajou, skoro vůbec, a, hmm. takže jestli to chcem nějak jako se za tu desku jako postavit, tak to musíme při, prostě hrát, no, no. No tak já bych vypíchnul. Určitě. 11. března křtíme v Pardubicích, 15. března křtíme v Praze a a největší akce asi, kde se na jaře objevíme, je Žebřík. Prostě to je velká akce, která bude možná vlastně i jako co se týče třeba účasti lidí asi největší akcí jako celý, protože my na jaře jedeme takový jako Menší kluby, to ty větší, velké města si necháváme až na podzim. Mm. A jediný, jediný, tyhle tři, pár jsme doma, Praha, tam se prostě kstí. Byly to fakráči, no. taky to je vlastně menší klub v Praze, protože na podzim bychom chtěli dát velkou lucernu, tak háváme mm. tak a kráč. A pak vlastně mm. země, no. V posledních jako pěti letech se nám daří, lidi tam chodí hodně na nás, jsou tam ty koncerty dobrý, povedlo se to tam nějakým způsobem dostat do lidí. Tak se žebříkem to zrovna bude dobrý spojení.